Karolina Kubáňová před malou chvíli zvládla první kolo tady na ITF turnaji v Říčanech, když porazila Johanu Markovou ve dvou setech v poměru 7-5, 6-3. Tak Karolino, gratuluju, po třetí jste se dostala do druhého kola na ITF turnaji, tak jaké jsou pocity? Děkuju, tak pocity jsou dobré, protože soupeřka hrála slušně, byla pátá nasazená a nečekala jsem to. Který z těch třech postupů letošních byl pro vás nejtěžší? No, asi z toho v tom Přerově, s tou Jurikovou, ale i ten zápas byl jako těžký. Co ten zápas ten dnešní, jak jste ho viděla, nebo co tam rozhodlo? Tak zápas, hnedka ze začátku jsem prohrávala 1-4, a pak jsem si říkala, že ji zkusím breaknout, jestli to ve druhém se to půjde. Pak jsem ji breakla, vyhrála jsem si servis, ona se rozklepala, a pak jsem měla, myslím, že i 5-4. Pak jsem to nějak dohrála na 7-5 a pak ve druhém setu 5-2. Prohrála jsem si return a 5-3 a pak jsem měla nějaký matchball. Zkazila jsem to, ale pak jsem to nakonec nějak dohrála. Kdy jste tam našla sílu v prvním setu? No, co se tam změnilo, že jste to dokázala, vlastně, dá se říct, otočit? Vlastně hned v to první na 4-1, na 4-4, pak jste prohrávala 5-4, soupeřka podávala a tam jste to taky zvládla otočit. Tak minulý týden jsem byla vlastně v Ostravě a to jsem viděla u Nikči Tomanové, že ona vlastně v každém zápasu prohrávala 1-5 nebo 2-5 a otočila to, tak jsem si řekla, že to zkusím a vyšlo to. Překvapila vás něčím Johana dneska? No, asi, že hrála kraťasy a jakoby ze začátku jí tam padaly a pak mě překvapilo, že je začala kazit, což byla jakoby výhoda pro mě. Zápas sice byl na dva sety, ale trval téměř 2 hodiny, tak kdy jste už začala věřit, že by to mohlo vyjít? Tak to jsem začala věřit asi za stavu 2-0 ve druhém setu, když jsem ji breakla, pak jsem si řekla, že si podržím servis, ale nevyšlo to a pak jsem nějak, nevím jak, prostě dohrála. Jak je to cenné, to dnešní vítězství? Tak řadím to mezi ty cenné jakoby vítězství nebo zápasy, jakoby byl to hodně těžký zápas. Co vám ten zápas dneska dal? No, asi to, že mám bojovat o každý balón a běhat po každém míčku, že se to jakoby v každém momentě může zlomit. Postoupila jste do druhého kola, tam vás čeká vítěz dvojice Veronika Vlkovská, Laura Malioniáková ze Slovenska, tak jak tam vidíte šance a ty soupeřky možné potenciální? Tak pokud budu hrát dobře, nebo aspoň jak dneska, tak si myslím, že by to šlo. Tak jo, díky, gratuluju a přeji hodně štěstí.